Nazdar lidi, vítejte u novýho videa, mám tady hippie bratránka Marcela. Ahoj, mír a kytky všem. Tak tohle bylo suchý. Proto to dělám, vole, protože to předtím bylo dobrý, ne? Nazdar lidi, vítejte u novýho videa, mám tady hippie bratránka Marcela. Mír a kytky všem. Máme tady 5 piv, dáme košt, řekneme vám, který je dobrý, který špatný. Všechno uvidíte. Máme tadyhle první pivo. Primátor Bejzen pšeničné. Kolik to má? 4,8. Tak uvidíme. Tak co? To už je skoro prošlý. 19.6.19. To má ještě rok. Aha, tak ahoj. To už jinak by bylo prošlý. No, tohle jsem ještě nikdy nepil. To je pěkný humus. Mě to chutná. Říkám, je takový kejslý, takový už kejslý. Takový prošlý. To je pro tebe. Ne, pšeniční, dělaný, že jo. Prostě hippie, skytky. No přesně, to nemůžeš pít jako furt, to je takový jako na chuť, mě chutná. A to si dáš sám, kámo. Jau. No jako možná, kdyby tam bylo 18, tak tomu věřím, že už ten rok to ale mělo. Tak to je takový druh, že jo, jo. Kvašený svrchně. Svrchně, pojď. Ukaž nám to. A nefiltrovaný, tak nefiltrovaný, proto je tak, proto je tak hnusný. Mě chutná. A mají pěkný sklenice. No to je tak jediný, hele. To je zatím nejlepší. Zatím nejlepší sklenice, co tady máme. Budem lejt míň. Tak, zkusíme druhý. Cecília. Cecília Dark. Pivo tmavé speciální. Pivo bez lepku. Takže to když smícháme, tak máme půl na půl. Tak to je takový pololepkový. Tamhle to bylo lepkový, ne? To bylo právě taky bez. Taky bez lepkový. Tak bylo pšeniční. No, tak to bude stejně hnusný jako tady to. Ještě bylo bez lepkový. Ne, zkusíme Cecilku. Ferdinand. Na toho se těším. Na Ferdinanda se těšíš. Dáme Cecilku. Ježiši, to bude mít prsíčka. To bude radost. Oh. Coca-Cola, to žeru Pepsi. Pozdní sběr, jižní svah. To si piš. Počkej, já jsem si napít z toho pítka. To mi nechutná, to je na mě sladký. No. To jsi to koupil? A jak to je tmavý, že jo? To, ne, to je to hnusný. Koupil všechny takový. No, tmavý bezlepkový, vole, kdo to má potom pít? Počkej, korun. Tohle bude taky dobrý. Asi jako Cecilka. Teď mi nějakej odpovkový CZ. Ale, pozor, ale. ale premium. Ale se mi to povedlo. Tohle bude málem prošlý. A jo. To je dobrý. To je hořký a dobrý. To není špatný. Zatím vedou. Takže ale Lobkovic zatím vede. Ale jenom zatím. Ale jenom zatím. Co tam ještě máme? Ferdu a Samsona. Ferdinand, který jede na Samsona. Samson je pes. Výplach. Udělej mi skleničce pořádný klistýr. Tak co, zkusíš to znova? Jo. Teď načínáš co? Pivo! Pivo! Samson! Samson, 12, ližáček! 12? Ježíš, to je nějaký vybledlý. Konečně to vypadá jako chcaní. To by mohlo být dobrý. Protože všechno, co vypadá jako chcaní, mě chutná. Ne, že bych byl chcaní. No, jak to říkám. To je bez chuti. Proto mě to chutná. Nevím, po tom Lobkovicu hořkým, tak to je takový o ničem. Ne, to bude o ničem normálně. Takže toho bych se nebal, že to je jenom po tom Lobkovicu. Co to je? Co? Ferdinand. 12. Ferdinand. Tohle je skutečné pivo. Říkali dědové. Proč máš takovýhle krátký zapalovače?
Aby se s tím neotvírali piva. Ale tím to otvírá jenom holky. Tak to otevři okem. Ty chlape. No, vidíš, gurmán. Tak ukaž. Čekaj. Další čuránky. Moc dobrý. To není špatný. To je moc dobrý. Moc dobrý. A kde máš tu basu teď? Nemám. A. No nic no, co si zabavuješ ty? No, tak já si to další čurání. Protože jako Cecilka mě moc neuchvátila, primátor už vůbec ne, tyjo. Možná ty lobkovice. Tohle piješ furt, dej si lobkovice. Samsona nepiju furt. No ale takovýhle podobný ty. Driáky. No. Knížecí, rozumíš? Teď si žiju jako pán. Kníže pán. Kdybyste chtěl někdo z Ferdinanda na vás za spolupráci, tak tady, dole, tady. Napište na e-mail. Ano, prosím, dole dám odkaz na jeho e-mail, pište mu. Ale, tak jo. Jo, pošlete mi rovnou pivo, nepište e-mail a pošlete mi rovnou pivo, díky. Fair? To je fair! Já si myslím, že to je fair. E-mail dole. Počkej. Nemůžeš tam dávat jiný firmy, když chci toho spolupracovat s Ferdinandem. Takže jediný, co nás uchvátilo, tak asi nejvíc Ferdinand. Pište na mail. Ne, pište na mail, posílejte na adresu. Posílejte dole na jeho adresu. Po flaškách. Ne, po basách. Po paletách. Samson taky není špatný, lobkovice. No, ale prostě... Ne. Takhle by to nešlo, chlapci. No a tímto se asi s váma loučíme, ne? Papa. A napište nám dolů do komentářů, jestli se vám video líbilo, jestli máme udělat ještě jestli další nějaký. Jestli se vám líbili. A my líbili, hlavně on. Je svobodný. Ale jenom holky, co pijou Ferdinanda, co mi koupí Ferdinanda. Takže holky, jestli chcete s basou Ferdinanda, přijeďte k němu před barák. Je váš. Něco vám určitě za to nabídne. Nebojte, jeho maminka umí luxusně pít, tak něco upeče. Pizzu! To umím já. Tak Marcel vám udělá pizzu. Nejen pizzu. Pište do komentářů, nebo dejte odběr. A no, napište nám, jestli pivo. Máme dělat další ochutnávky a čeho. Díky, pivo. Mějte se, čau. Rozluč se! Ahoj! Tak.